tady je světla. To je podívaná. Kráso. Everybody. Yeah. To je naše klícka toho. Jo. Tady se začneme homit za chvíli. Jaj, to bude pěkně tvrdý podloží pod hrbem. Super. Enduro sekce. Krása, ale oni to mají udělaný. To fakt nebylo. Takže já ti nekecom. No možná 12-15 let nebyla. Ale vypadá pěkně. No, vypadá hezky ty vole, ale možná, že budou na ní ležet jen tak, jak takhle je. Je to za kufrem. Děkuju. Ježiš, tam nejezdí! Prosím tě, kam jedeš? Ty pičo! Ty hele, těch lidí! To je party hard? Ty krávo, no tak. Walking Dead, joj. Vrcholné vkusy. No to se poser. Co to je? No tak to je hrozný. To je chcivící. Pozár. Tyhle to je přehnaný tuto. Tyhle, to je jasný, kdo zabije. Hošuka. No nemohl z toho dobrý pocit, tady bych ve stanu nespal, ty král. To je strašný. A to nemáš rád lidi, jo? A chtěl jsi se, ty. To bylo taky vzmetem.
otočíme a dáme to sem. Tak, jenom otočíme. Sorry. Týpek? Co? Co říkal týpek? Stopade, ty vole, za motorku. Stopade? No to seru. Stoj. Tak teda. To je... My natáčíme. No helmu tě dám, ne? Tam! Ty si nesmál! Já vím, že jsi chtěl tady odnést. Tak zatím nashledanou. Děkuju vám taky. Něco se stalo? Mě to nějak rachtalo kufru, víš? Ty rachtaj kosti. Make me free, make me free. Zkus udělat nějakou frajeřinku. Jo, vole, a budu tlačit. No, to by byla největší frajeřinka, tlačit až do kempu. Který by to padlo na haxnu, ty vole. Budu vzpomínat, jej. Tak skoč. Ty, kde je? Kde je? Ty kráso, dobrá dálova. Nashledanou, děkuji za večer. Tu není, ten trápek. Ještě jo, to je konec. To má z toho paření do jedné noci. Ještě v noci projít. No ne, tak si mějte. Měj se teda, ahoj a uvidíme se určitě ještě. Jo, ale až vás proklamovat do sociální sítě, abyste měla aspoň nějakou reklamu. Mám Máchovou jezeru chata na Facebooku, aby tam... Já to vemu podle toho, No. podle vizitky. Omotala jste si nás kolem prstu, tak se budeme rádi vracet. Tak to jsme rádi.
Jana a Čapina se podepisuje. Čapina si nás, ano. Čapalína. Čapina si nás omotala. A my jedeme na benzínu ještě, asi jo teda, hned do toho tady do těch doksů. Ale můžeme, nemusíme. Je to ještě mlsný oko neukazuje. No jo, ale pak zase, když budeme chtít jet z povedlejších, zajedem tam. Dobrá. Čau. Tak ahoj. Oh. Chrastí kosti. To, super, děkuju moc. Tak zdary. Tyba, ten to odpálil. Bolí prdel, tyba, za tu chvíli. Potíž. Bylo to dobrý, zdar. Zdar. Bůh. Ty